Čau dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme dubajskou čokoládu. Moje segra už měla, takže teď si tady dáme my. Počkat. Tady. Takhle. Vypadá takhle. Takhle vypadá. Vzadu. Si utrhnu kousek. Vidíte, kousíček. A tak si to jdeme říkat. Ne. A teď si to dáme. To nějak zabarví, ne? Jak to dělají. Lidi, počká. Tady je ta čokoláda. Jak nikdo nerozumí. Tak není úplně nejlepší, ale je to furt dobrý, takže asi doporučuji. Takže čau.